Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska zase u Simíku. Trošku jsem zase hrála, fakt jenom asi 2 dny, takže úplně o nic jste nepřišli. Už konečně mám rostliny, o kterých jsem se teda ještě nestarala, jo. Takže to musím napravit, ale jinak... Stěším si zvuk, mám to nějak nahlas. Máš hlad a nemůžeš si dojít pro jídlo? Nemám ráda haranty. A ona ještě mamka spí, no nevadí. Tak přenesem děti dolů. A jak to uděláme? Vezmem dítě. Udělám to dítě, nebo donesem jí dolů a jo, tady mám zvednout. A řeknu vám, co dál. Vážně ho vzal táta. Já tady s tím čekám. Jasný, dcera mi nešla do školy. Ok, běž do té školy. Nějak jsem teďka nestihla celou dobu v pohodě a teďka nic. No, přemýšlím nad tím, že jo, tady jsem to trošku rozšířila, abych pak už měla jakože trošku od sebe, ale přemýšlela jsem nad tím, že bych vlastně zrušila svoji komornu, nebo major, nevím, jak se to jmenuje, že bych to zrušila a měla normální klasickou hospodyni a udělal by se mi vlastně o pokoji navíc. Ale teďka to dělat nebudu, takže mi napište do komentářů, jestli to mám udělat nebo ne, že jsme normálně klasicky si objednali klasickou hospodyni a zahradníka a tak. No, a jinak, holky mi mají vyrůst za 5 dní teďka už, myslím, že, nejsem si jistá, jo, pokecej si, ale nejdřív to, co tohleta, za 5 dní, ty by si se jako už mohla probudit, a mal, nebo starší, ta mi má vyrůst za 4 dny, takže přemýšlím, že bychom ji mohli nechat vyrůst, aby už byla jako vlastně teenager a já bych se mohla věnovat na to, co by, vlastně bychom chtěli, aby dělala za vysokou, nebo v čem, v jakém oboru, chápeme se. A takže to je asi plán na dnešní díl. A jinak taťka mi měla za chvilku umřít. Takže bude mít od člena méně. Nevadí. Bude to možná takový to, jakože možná budu hnusná, ale bude to možná lepší. A jíš? Ne, ty jsi šla jenom sednout a nejíš. Tak si běž vzít jídlo. Ha. Nechutný. Jo, jinak, pes se mi furt prasí a celkem mě to štve, protože je furt zasraná. Ale každý den nejméně 2krát. Je to prostě pěkně na prd. Takže to mě asi jediný štve. A jinak myslím, že tady jsem nic neudělala. Jo, jinak jsem tady ještě zrušila počítač. Tady jsem to trošku snížila, tady to rozdělila. To je asi vše. Jinak už se těším, až jí tady předělám vlastně ten pokoj. A tohle tady nebude. Možná jí to zmenším, uvidím. A konečně budeme studovat. Už si vzala jídlo, ty si vám taky hezký jídlo. A máma by si mohla vzít taky jídlo. Ha, dcera mi odešla, super. A teďka, kolik máme let? Aha, ono si mi to teďka neukáže do háje. No a tak mi bá prostě umřít. Takže budou nám tíkat hodiny, kdy nám asi umře. Říkáme asi, že budeme pracovat z domova, ať se starám o ty děti, protože když je tam jenom vlastně jeden rodič, který ho má vlastně už v důchodu, tak jako zvládá to, ale je to celkem těžký, jak máme ty dvojčata, že jo. A četla jsem komentáře a celkem jste mi to tam vypekli, co se týče toho, jak jsem já předtím. Doufám, že nebudu mít dvojčata, ha, dvojčata, doufám, že jedna nebude rozmazla, ha, asi bude. Tak jako celkem jsem se pobavila. A bylo vidět, že ty dvojčata se vám fakt líbí. Mně ne. Mně opravdu ne. Už jíš nebo co? Ne, možná teďka začnu jíst. Jo, tohle to budu muset přebalit. A ježišmarja. Vždycky, já bych strašně chtěla, aby se mi to vždycky ukázalo hned tady první, co potřebuju. Přijmout pomoc, klidně. Vylepšení výkonu. No vidíte, ještě jsme se vylepšili. Ty přebalíš nebo... Prostě co potřebuje, tak to neudělá. Ho, tak ji teďka přebalíme. A tohle je fakt zlatíčko, ta hnědá. Teďka koukám, že se mi stmavil už v obraz. Nekoukejte na to, nemám zaplý světlo. Vážně teďka vstala a potřebuje zase hygienu a spát. Oh, bože, tohle je fakt dítě na přezdržku. Co si budem? Fakt se mi nelíbí. Jo, tahle se asi rozumí s Čičou, což je fajn, ale já konečně, sice prší, ale jdu se konečně trošku věnovat své kulinářské květoucí, no chápeme se, prostě to stojí za houby, ale trošku s tím pokročíme, jednoduše. A vidím to tak, že vlastně jak nebudeme nechávat vyrůst tu starší ségru, tak necháme vyrůst i tyhle ty 2 parchanty, protože už mě to nebaví se o ně starat.
Prostě ty batolata fakt nemám ráda. Co se dá dělat? A jdu to udělat hned, protože už mě fakt čtvou. Uděláme zimní dortík, že jo? A necháme je hned vyrůst, protože s nima je fakt hrozný sraní. Jako fakt, fakt hodně velký. Ježiš, já jsem celkem zvědavá na ten její ksicht. Jak bude vypadat, protože zatím se nám ta první dcera celkem my jsme mohli, že je společenská, že jo, než aby byla jako nějaká vznětlivá, že jo, nebo sebejistá. Mohli bychom dát, aby byla sebejistá, to jsme nikdy nedali. Ježišmarja, ona se fakt mrančí, bože. Mamko, dojdi si na záchod, jo, vlastně teďka tam je dcera. A ty si zatím půjdeš taky sfiknout? Holka, kam jdeš? Trénovat? Proč jdeš trénovat? Běž na záchod, ne? Tak to. Přidala, teďka nevím, co jsem chtěla říct, jo. Že jí upravíme ten ksicht, protože už je taková... chápeme se. Taková jakože, no, chápeme se prostě. Nebudu to radši vysvětlovat. Ale bude krásná, to bude... Jo, my tady máme genialitu. Pak by se jí mohli dát nekalost tamtý. A dáme jí... Absolutně nevím, co jí dáme. Vzdělání? Chce být akademická? Jo, bude akademická. Tohle bude šprtka prostě. Když máme teda, že je geniální. A absolutně nevím, co jí dám dál. Ne, něco jí tam dáme, něco... By byla veselá, jo, bude... Čkat. Jasný, kozy má po mámě a prdel taky, takže začneme s nic vyčit. Ať to nedopadne špatně. A jinak dám rovnou další svíčky a dáme, přineseme tu nejmladší, nebo vlastně tu poslední. Pomoc fouknout svíčkama, ano, byle. Spíš. Jo, on jí má táta, proč jí máš? Jo, on jde koupat. Tak to bude nadlo. Jo, a musíme zjistit vlastně, jestli je to čarodějka. Ona není čarodějka. Bída. Škoda. Tohle bychom mohli nevylepšit. Já to nemůžu jako umýt. Jo, já tam mám dceru. A to je celkem škoda, že jí nemáme tu taky magičku. Škoda. By se mi celkem líbilo, že by to bylo prostě jednodušší to učení. Vlastně, že bychom zase použili ty lektvary, takže asi pak mamka pro ní bude... Ježišmarja, bude muset pro ní udělat lektvary. To, aby už začala pracovat, jo. Jo, ale my potřebujeme vlastně jabka. Ha! Zbavit se obsahu. Máme jabka. Jako, vím, že tady máme stromy, ale on je jako ještě špatný. Jo, a tohle tu bude... kreativní. Bude tvořivá. Jo, ta vypadá mnohem líp. No nic, jdem je upravit. Jdem je upravit. Tady jako není zrcadlo, já jsem ho dala pryč. No nevadí. Tak jdem sem a dáme převlec Simíka a pak... asi to s váma dělat nebudu, odstraním všechny věci, co se týče batolat a nějak vytvořím pokojík. No, jí bychom mohli, jako když je furt jako zrská po tátovi, tak ji možná jako zrskou necháme stopro, ale jaký vlasy bychom jí dali? Asi jí upravovat ani obočí nebo tak nebudu. Mně se to celkem líbí, jak to má udělaný. Ale co jí dáme za vlasy? To bude horší. No něco vymyslím a pak asi uvidíte. Takže naše starší, nejstarší dcera vypadá takto. Já si myslím, že jí to celkem i sluší. Teďka se vrhneme na tu Belu, která je taková rostomilonka, hnědovlasá. Možná bychom jí mohli... O, tak tohle je boží lidi. Tak tohle se mi fakt kruto přísně líbí. Tohle jí necháme. To je fakt hezký. A vlastně my jsme jí dali, že je tvořivá, takže bychom jí mohli, když ona jí tohleto sluší, ale teda krom tohohle, to vypadalo fakt hrozně. Možná zkusíme jí dát jinou barvu. Ona je fakt hezká.
A asi jich to nechám takhle a upravím jich zbytek a pak uvidíte zase tu další dceru. No a naší dobrý, směje se, předtím se fakt ona je pihata. To je normální vypidlová punčocha. Ty culíky jsou fajn, ale nebude mi je dávat. Ale jako jo, bylo by hezký, že bychom udělali jako dvě stejný, ale já se to dělat nebudu. A nechám jí udělat, ježiši. A takhle malírovanou, jo. A možná jí dám tohle, to jí celkem sluší. A když má být oblíbená, tak jí dáme nějaký, že jo, krásný šatičky. A jí máme kouzelnici. Hustý, ale tahle to taky nedělá. Takže vaše ten jediný podjebek je čarodějna. A bože, škoda. No nevadí. A poslední jsme nechali takhle. Taková, myslím si, že takový fajn. A celkem jsem zvědavá, jak se bude jako vlastně chovat jako ostatním lidem, jestli už toho trošku vyrostla. Uvidíme. A zkusím teďka ještě udělat ten pokoj. To taky neuvidíte, takže uvidíte až výsledek. Takže doufám, že se mi to nějak povede, aby se vám to líbilo. Mám to hotový. Tuhle jsme teda propustili, udělali jsme teda pokoj tady, vypadá to, udělali jsme to prostě na ty klasické dvě půlky a starší dceře jsme to tady předělali, má tady klavír, má tady i namalování a i knížky, ty budeme teda objednávat a má tady i foťák, kdyby chtěla bonsai, že aby rozvíjela svou kreativitu a myslím si, že jsem to celkem dobře vymyslela. Takže holky mi jdou, jedna bude spát tady a druhá bude spát tady, teďka nevím, která je která, ale to vůbec nevadí. A samozřejmě nechala jsem jí v tom starším pokoji, tady jsem furt nechala sedačku, kdyby náhodou žil pro psa. A tady jsem teda přestěhovala naší prádelnu a furt tady mají tu svoji takový ten koutek na převlíkání, takže si myslím, že jsme tady všechno ponechali, jenom jsme to trošku zase upravili. Líp to asi podle mě ani nešlo to vymyslet, sice jo, mohla bych tady zase prostě brát různý kouty nebo takhle, jo. Ale myslím si, že dobrý. To je stejně zajímavý, že stejně vždycky, pokaždý, každý ráno je první vzoru táta. Asi tím, že chodí prostě brzo spát, jo. Ale i tak. No, toho jsme zatím dělali snídaní, jako tyhle ty už staly. Já ona potřebuje na záchod. Tak teda se popere. O záchod. No, nějak jsem to nevystihla. Hot, no, prostě mi to trošku díl trvalo, tak všechno měli červený, no. A táta nám jde umřít. Jaj. No, tak máme od člena teda míň. Ale aspoň máme zase dospělou tu holku. Bohužel no. Já si možná dcerou bych si mohla jít pokecat se smrťákem. Ne, že bych ho chtěla jakože vy to. Jak to říct. Přijít zase k živým, ale jenom jako pokecat jen tak, že jo. Ježíš, smrťáku, to by to zase dlouho trvá. Ano, máme hlad, nemůžeme pokračovat v toustech, nebrač, abyš vařit. Teďka je to takový morbidní, ale ona tam nemůže, podle mě. Očividně nemůže, tady jdem dělat makarony. Jo, a tady jsou. Pokračovat v makaronech, aspoň, že ho vaří. Je, já jsem to nezrušila tady. Sakra, teďka ani nemůžu. Smrťáku, trvá ti to. No jo, všichni brečíme, ale můžeš si pohnout, běž tam a halo, už tam můžeš prosím jít? Proč mu to tak dlouho trvá? No vidíš, dcera uší. Počkej, neběž si povídat, běž se najíst. Holky si taky vezmou jídlo. Už jsme brečeli dost, uděláme prostor smrťákovi, teda pokud tam dojde. Jestli mu to ještě nebude půl roku trvat. Očividně asi jo. Čekám, že i odpoledne tady bude. Ne, doufám, že ne. Nechci, aby tady furt byl a zacláněla, nemůžu vařit, jo. Ale ještě jsem dostala i peníze od něj. Z práce, z důchodu. Výhodný. Holky, jo, to potřebuje na záchod, běž si dojít na záchod. Za chvilku jste měla by si jít do školy. Takže nebereš a jít do školy. Ty nejes a jít do školy. Ty taky nejes a běž taky do školy.
Super, krása, jdou mi všechny do školy. Jak jdou celkem spotně, jako chápu, že jdou spotně, ale proč ten smrťák jako nic nedělá? Smrťák není radno prosit předtím, než si k sobě vezme duši. Mohlo by se to pěkně vymstít. No, tak já se zatím tady postarám o svoji zahrádku. Tady bych mohla použít proti škůdcům u obou, protože jsou rozuřený, že jo? A pak bych mohla stočit med. Super, tak se možná zpřátelím se včelama. Protože konečně je teplo a konečně můžu opět. Ah! Konečně nám ukázali i co se týče stipendií na vysokou školu pro dceru. Takže určitě budeme se učit, pošlem na všechny přihlášku a uvidíme, kam nás vezmou. Takže budeme muset, asi budu hrát spíš za kamerou. To učení, co se týče těch dovedností a tak, že je to zlouhavý a stejně bych nevěděla, co mám dělat s těma ostatníma. Ale tady bych to asi ukončila. Teďko mi teda odnesou, já se budu hezky učit a doufám, že mi máma neumře. To se ještě kouknem. Dobrý, ta ještě mladice, takže pohoda. A my se uvidíme u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus.